BBC News with Stuart McIntosh. The main opposition candidate in Zambia's presidential elections, Hakainde Hichilema, BBC News, death and terror. Pracovali jsme v lokaci, kde byla jedna velká místnost a tam jsme spravovali pytle, drali peří nebo čistili zeleninu. Vy jste slyšeli už track 53 ode mě, předsazený single, a tohle už je jinak z téhle desky. Pascal Pinamu, ukázka Spider Light. Again, and it's always a pleasure. Always a pleasure. Monsieur Wang a fait remarquer qu'elles ont connu des progrès dans beaucoup de domaines depuis la... Yeah.
can only be one. Yes, I do agree with you, Ryan. And let's not make it more complicated. Yeah. And there is Madison again. She's saying that, ooh, if Damas can go into campus to dance, that will make them so happy. Yeah, but what about the students? Would it make them happy? I doubt that. Yeah, that message has to be spread out to the world. الأولى من تتعرض للضيق ولا سؤال ولا اتهام ولا أنك تحب الله وكل ما جاءه لكنك في نفس الوقت Thank you.
hatod állam volt így ellenfél. Így van, ezt akartam mondani, hogy sokkal könnyebb volt, ráadásul akkor még 10 súlycsoport volt, most meg csak 6 súlycsoport van. Tehát sajnos a birkózás egy olyan irányba mozdult el. De bouger légèrement les lignes. Widzę bardzo dobre występy Aleksandra Gadzijewa, który zagrał sonatę bemol op. 30. They were raking on Sonolatus partners Gaska under the bridge, jak celkem sedm tracků, některé i desetiminutové. Každopádně opět velmi intimní deska komorní, kde zazní samozřejmě hlas Peter Warwick a dodal však instrumentální skladbu s názvem Under the Bridge. Před námi je už ale debutové album německého producenta Ruzla, které vyjde rovněž teďka ještě příští pátek na znece Greco-Roman, kde jste ho mohli registrovat v různých singlech, respektive také distribuci City Slang. Roosevelt se převedl na svět naživo zde na Electronic Beats před pár lety a tohle už je ukázka po singlech jako právě Night Moves či Move On, Colors, skladba Belong.